prezidenta, pana Jiřího Bartošku. Pan prezident přichází s manželkou Andreou Bartoškovou. Pan Václav Klaus, americký herec a scénárista nominovaný na Oscara za roli ve filmu Rocky 5, pan Park Young. Marek Eben společně s paní doktorkou Evou Zaoralovou a paní Jiří Havelka. Věřím, že velkým potleskem přivítáte herečku Elišku Balcerovou s jejím manželem Janem Balcerem, Andreu Veneškovou s jejím manželem, kteří právě teď přicházejí na slavnostní zahajovací ceremoniál. Dalšími hosty letošního filmového setkání v Karlových Varech jsou Marta Isová a David Ondříček. Obrovskou hvězdu 640. Mezinárodního filmového festivalu v Karlových Varech. Vážení a milí, britská filmová a divadelní herečka, která je držitelkou Oscara, Judi Dench v Karlových Varech. Several times before, and I actually have some relatives who live in Prague, but I've never been to Karlovy, and I'm so pleased to be here tonight and get this wonderful award. Sir John Gielgud, who I worked with once, said to me, the night that you get good notices or that you get an award of any kind is the night you can celebrate. But the next night is the night that you must forget that and go on trying to get better. I'm going to take his advice and I will go on from tomorrow, but tonight, my goodness, I'm going to enjoy myself. I do thank you very, very much indeed.